Ahoj kamarádi, já vás zdravím u dnešního vlogu a dneska zase razím do Prahy na trénink za Tomášem, za Lukášem a za Simi. No a bude to samozřejmě zase zajímavý, mám trošku zpoždění, ale doufám, že všechno stihnu. Mám toho naplánováno zase docela dost a vy uvidíte to, co se bude dít. Takže co? Jdeme na to! No a samozřejmě kolona, jak jinak, takže jsme se totálně zastavili, vidíte to, stojíme, venku je krásně, krásný den, teplíčko a my tady stojíme v koloně, vůbec to nejede, normálně, no. Takže nejspíš budeme mít nějaký zpoždění, navigačka nám ukazuje ještě 35 minut, ale pokud to tady bude prostě stát, tak nevím, tak to může trvat i o něco díl. Bohužel. Čau kamarádi, tak už jsme v Praze, jsme na Pražském okruhu, máme to tak 4 hodinky k tomu by do fitka, takže za chvilku tam budem a je to dobrý. Nevypadá to, že bych přijel pozdě. Teď nám navigačka je u toho kecá, že máme pokračovat rovně. Takže my pokračujeme rovně, kupředu a za chvilku tam budu, až tam budu, tak se vám ozvu a ukážu vám, jak to tam vypadá. Jdeme na místo. Máme za chvilku půl druhý, trénink začíná od 2 hodin. Já myslím, že to zase stíhám na pohodičku, vyrážel jsem ve 12 domova z Plzně, takže stihlo se to, těším se na trénink, měli bychom na ramena biceps, doufám, že to takhle opravdu vyjde, doufám, že tady i teďka nějak zaparkuju. Už jsem venku. Takže si vezmeme věci na cvičení. Tak jo, tak jsme tady. Blížíme se k Olympia Fitness. Těším se na trénink, jako vždycky. Tak mám za sebou trénink. Opět další s Tomášem Burešem. Dali jsme ty ramena, bicáky. A bylo to super, normálně bicáky neuvěřitelně napumpovaný, nemohl jsem zvednout vůbec ruku. Teď už je to o něco lepší, každopádně mám zase skvělý pocit, těším se zase na příští týden, až sem pojedu a domluvili jsme se, že si dám nejspíš příště záda. Takže já mám zase nový postřehy, nový zkušenosti, rozsekaný hořejšek a přesně tak jsem to chtěl. No a dnešní moje cesta pokračuje. Uvidíme, co všechno se dneska ještě vytvoří a vy můžete být při tom. Tak jo, zatím. No a máme ještě jednu dobrou zprávu. Domluvil jsem s Tomášem Burešem, že příští trénink si můžu vzít sebou kameramana a můžu to pro vás dokumentovat. Takže úplně špička. Pokusím se sehnat třeba Jardu Kováře, pokud bude v Plzni a pokud bude mít na mě čas, tak ho sebou ulovím, protože umí dobře natáčet. On dělá s těma přenosovýma vozama, tak mu dám do ruky zrcadlovku a mohli bychom pro vás natočit nějaký ten trénink s Tomášem Burešem. Což si myslím, že vás bude hodně, hodně zajímat. Vím, že už dlouho nějaký tréninky nebyly. My nějaký máme upřímně, jsme třeba natáčeli s Patrikem, ale bohužel nám to třeba nedovolili prostě vypustit, takže jak jsem vám říkal, prostě čím víc lidí máte, tím je to potom složitější na domluvu i s tím fitkem a tam, kde to prostě natáčíte, aby to prostě stálo za to a ty fitka mají prostě nějaký určitý pravidla a tak dál. Není to prostě jako... Není to jako, že si tam prostě člověk může natáčet kde co, jak chce, kdy chce. Prostě všechno se to musí domlouvat a
už to začíná být takový poměrně složitější, takže proto mám prostě různý jednání a vyjednávám prostě fitko, kde se to dá. A s hodou okolností jsem se zeptal dneska Toma, jestli bych si mohl příští trénink natočit. Takže ten mi to bez problémů schválil, takže už teď vám můžu vlastně slíbit, že pokusím se ten příští trénink, příští týden pro vás natočit a samozřejmě co nejdřív vydat, abyste měli na co koukat. Ježiš, jdeš do vlogu. Do vlogu, jo. Maso. Už máš hotový. Nějaký jo. Takže máme hotový, máme tady finální produkt. Ukázali jsme vlastně vám divákům sušený maso, že jo, v nově výživě speciálu, takže můžete čekovat určitě. No jinak je to velice dobré. Uloupnu. Je to vynikající. Pak se ti to povedlo, Luky, jsi profesionál, a ještě ukážu tady detail, jak to tady suší další várku. To jsme právě natáčeli. Je to jenom zkušební várka, protože já tady tohle většinou připravuju na hory, takže většinou ta sušička je plná, je tam většinou 10 pater masa, nějaký 2 kg masa. Tady tohle je opravdu teďka a hory se tomu nechystám, tak to je to na zimu. Na zimu je to luxusní, krásně vás to zahřeje, protože je to... Tohle je luxusní, tohle chytná luxusně. Možná je to i lepší než opravdu z toho krámu. No, opravdu stojí to za to. Jaký se to člověk udělá, takový to má a jste schopni si to chuť ovlivnit. Takže každý vlastně může udělat tu směs koření, jakou má rád, jestli to chce ostřejší, slanější nebo méně výrazný. Je to prostě na základě. Tady vidíte jinak zákulisí, tady máme kameru, mikrofon, světla a tak dál. No a asistentky zdrhly. Asistentky zdrhly, ženu si vyhodil a naše cesta pokračuje dál. Takže já se zakoukám zase vozu. Čau. Čau. Čau lidi, takže já jsem tady, jsem u Simy před barákem, doufám, že nám za chvilku otevře. No a natočíme nějaký to vaření. Mám tady protein palačinky, můžu prozradit, ukážu je Simy a doufám, že se jí budou líbit. A bude je chtít vyzkoušet a pro vás je můžeme natočit. Takže jdeme na to. Budeš ve vlogu? Jo, super. Přesně tak, už jsem přepadl Lukáši. Jo, jsi tvářil. Jo, dobře, akorát bych řekl, že nemám moc času. Že mám moc času. Tak jo, díky. Stíhám všechno. Cože? Stíhám všechno. Kamarádi, máme to za sebou na několik pokusů, ale zvládli jsme to, viď? Tady ten bordel se vůbec nekoukejte. Výsledek stojí za to? Výsledek stojí za to, to je důležitý. Není důležitý proces, ale výsledek. I když proces je, u procesu je super, když je zábavný, což bylo. Takže to jsme zvládli dobře. Já jdu poprvé v životě vyzkoušet tady mikrovlnku, protože já ji vůbec nepoužívám. Máš tam mražený ovoce, víš? Mám tam mražený ovoce, takže to by docela jako chroupalo, tak to nechci. A já vůbec nevím, jako jestli teďka už jako můžu zapnout. Pojď to tam. Jo. Jasný. Nevybuchnu to. A bude se to točit, když je to hranatý. Bude se to točit. A musíš ji nějak zapnout, no. To se to netočí. Tak ty kouká. Čekuješ, víš, čekuješ, co se s tím stane, radši tam nekoukej. Jsou tam ty vlny, tak tam moc nekoukej. Jo, vidíš, no a pak to má místo, jo, z těch vln. No tak to není, to je jenom v tom prostoru, že jo. Já prostě mikrovlnku nemám ráda. Ale už je to, tak to ukáž. To ještě chvíli. Tak ještě jednou.
já tady zatím... Tohle máš jo. A já zatím divákům ukážu, který má svůj velikánský světlo. Já jsem takový nikdy neviděl, možná někde ve studiu. A je opravdu, opravdu velikánský. Musíme takhle nahlídnout. Možná kolik tam má i těch žárovek. O, docela dost. Takže takovýhle vybavení tady Simi má a teď si dávat. Já tady dojídám zbytky. A je to dobrý aspoň? Jo, je to výborný. Dá se to. A dá se to i to bez toho ovoce a bez toho zdobení. Aby diváci věděli, tak to je ta, co se nám bohužel nepovedla. Jo, ona nevypadá tak hezky jako ta, co teďka se rozbražuje. Pardon, no první, teda druhá to. Ale má tady pěkný hříšky. A už je to hotové. Tak to přeju dobrou chuť. Tak to teda děkuju. Já nemůžu, v kém mám málo sacharidů dneska, jinak bych taky ochutnal. Já můžu, já prostě můžu. Ty můžeš. Nemusíš, ale můžeš. Výborný. Já jsem se obával, jak to budeš takovou pustou listu, jak to budeš jíst. Super, a ty to zvládáš, normálně. Je tam dost sacharidů, to vlastně si mi říkala v tom prvním úvodu, který nejspíš nebudeme publikovat. Ale sami vidíte, že to je hustý. Ono se z toho zase stolik z toho těch palačinek neudělá, viď? Kolik je na jednu potřeba gramů? Na čtyři odměrky je... Jsou dvě. Jsou dvě palačinky. A jedna odměrka má? Tak 50 gramů, 30 gramů. Jo. 30? 50? 50. 50? Takže 10 jich z toho je. 10 porcí, je to tady rovná se 10 porcí. Jo, 50 gramů, no. No, takže 10 takových krásných. Dívanečku nebo palčinek. Přesně tak. Dobře, já se vám ozvu, protože tohle to byla moje poslední zastávka v Praze. A už budu mířit na Plzeň. Takže se uvidíme, jestli nejspíš v autě, nebo už mě doma. Zatím, čau. Za hodinu a něco budu doma. Mám to přes 100 km, takže docela dost toho bylo, už mi dochází energie, dneska jsem neměl ani 100 gramů sacharidů, jsem vyřízený. Zítra budu v těch sacharidech takhle pokračovat a v neděli se trošku přejím. Tak. Takže jo kamarádi, já už jsem doma, je něco málo po 9. hodině, dokonce už 9:30, takže viděli jste sami, byli jste se mnou skoro celý den, od 12 do 9:30 a viděli jste, že to zase nebylo nic snadného. Každopádně natočil jsem dvě videa, ty brzo budou hotový, teďka pro vás jdu střihnout tento vlog. Chci vám moc poděkovat, že jste to vydrželi až do konce, že jste se dívali na tento vlog. Pokud se vám líbil, což doufám, že ano, tak hoďte palec nahoru. Pokud ještě nemáte přihlášený odběr, tak si přihlašte odběr, protože budou další nový videa, které se vám doufám budou líbit. No a já se těším zase u nějakého příštího třeba vlogu, vaření nebo čehokoliv, co se vydá. Díky moc, já jsem Tomáš Lukáš a těším se zase příště. Čau!